co nám tady chce říct. Tak se předveď. Hele, tak takhle nějak mohl vypadat návod stolu z IKEA, co se snažíme už 3 dny smontovat. A kvůli tobě jsme ten návod ztratili a nemůžeme ho postavit. A už je pátý návod, co se od tohoto stolu ztratila. Nech toho, víte přeci, že jsem blondýna. Hele, já jsem taky přírodní blond a tohle se mi ještě nepovedlo. Pamatuj si, jak jsem ho dala podržet Sněhurce, otočím se a je pryč. Nebyla jsi opilá? Jenom 10 panáků, co si o mě myslíš? No, tak to by všechno vysvětlovali. Aha, tak těch 7 trpaslíků nebylo skutečných. Dobrý. Konečně jste tady. Chci se představit. Takže, jsem Bořek stavitel z IK Service. Tak, pojďte na to. Kde máte ten návod, který jsem vám už tak 5krát poslal? Máme důvodné podezření, že nám ho Sněhurka odcizila za spolúčasti 7 trpaslíků. No, takže to prostě vzdáváme a jdeme si koupit hotový nový stůl a ten odjedeme. Lidi, no tak, já vám pomůžu. Nechávám to na vás. Prosím, neblázněte, moje natáčení Božka stavitele nebude moc kvůli tomu pokračovat. Neposlouchám tě, co je mi do toho? No, ve skutečnosti je to nejlepší seriál, na který se dívám celý den. Cože? Jak můžeš sledovat Božka Šikolu? Kdyby se raději díval na Tinky Winky z Teletubbies, tam má aspoň nějaký příběh. Já bych do tam stejně šel. Jo, já taky. Souhlasím. No tak, dobře. Ale jestli to Božku zase pokazíš, tak si mě nepřej.